Ahoj, já jsem Schulaurun a vítejte u druhého dílu z Geografikuse. A dneska se máme podívat na ten sopečný ostrov, můžeme jít na to. Tak, minule jsme tady dostali takový ten papírek, máme tu souřadnice 46, 35, 23. 46, 35, 23. A letíme. Jsme tady, tak teď se tu pojďme nějak porozhlídnout. Ježiš, co to je? Fuj, na cestě překáží nějaká masožravá rostlina. Tak já jí dám třeba rybu. Nějaká postižená. Hyperaktivní masožravá rostlina. Já už mě pustí dál. Aha. Vchod je zavřený, třeba by ti pomohl osamělý strom. Počkat, tady na boku něco je. Bude ten osamělý strom. Potřebuji se tam nějak dostat. Takhle a jsem tu konečně. Tak. Aha, zase jeden takový, kdo by chtěl vyřešit hádanku 3 kotoučů. Tak tedy do toho. Dobře. Aha, nejvyšší sopka ze všech se nachází na jiné z planet. Od dob, kdy chrlila oheň, už miliony uplynuly let. Jo, tak to bude Vezuv. To bylo Pompeje a teďka tady tohle. Že si otáčí buben 79. Zkusíme tohle? Aha, zase jeden takový, kdo by Nejvyšší sopka ze všech se nachází na jiné z planet. Od dob, kdy chrlila oheň, už miliony uplynuly let. To vlastně říká, že se nachází na jiné z planet, takže Mars. A mohlo by to být Krakatau. Krakatau nebo Olympus Mons. Zkusíme Olympus Mons. Jo, máme to. Máme klíč. Tak, a teď si můžeme jít teda podívat do toho zámku, nebo co to je. Tak, co tady máme? Záchod. Tady nějaká jiná místnost. Je to ten hajzl. Já radši bych mu sekl toho blbou palici. No, tady asi nic moc dělat nemůžeme. Tak, na záchod. Aha, takže zámek je zavřený, no. Co je? Nějaký kus omítky. Tak jdeme dál. Jdeme. A to je východ, jo. Tak, děláme si nahoru. Co tady máme? Nějakou věž. Jo, takže tam se zase nedostaneme. Počkat. Tady, tam dole je určitě kuchyně. Počkat. Co se to jen děje? Moje večeře! No počkej, až tě dostanu! A má to hajzl jeden. Tak, co je tady? No, to je zase ten čaroděj. 3krát černé lejno z žáby? Jak to jen bylo? Jak se zbavím tý starý báby? Aha, tu černém hulku a dáme tam tady tu blbou. Rychle pryč.
A 3krát černé lejno z žáby, jak to jen bylo, jak se zbavím tý starý báby. No jasně, tady to je. Můžeme dovnitř. Haha, další chytrolín chce vyzkoušet své znalosti. Hej, počkej, vem mě sebou. Umím bezvadně překládat Dobře. Co to je se tohleto? V kolika posledních letech musí být sopka činná, abychom ji označili za aktivní? To mě taky zajímalo. Jaký stupeň tvrdosti podle Mohsovy stupnice má křemen? Kolik miligramů odpovídá jednomu karátu? Jak se nazývají ohromné přívalové? Jak se nazývá bod, kde vzniká zemětřesení? Jak zní latinský název zlata? Jak se nazývají oblasti, v nichž nejčastěji dochází k hlubině? Jak se nazývá bod, kde vzniká V kolika posledních letech musí být sopka? Jak se nazývají? Jak se jmenuje malá sestra země? Jak se jmenuje sopka, která v roce 1815 explodovala na... Jo, máme to. Počkej. Bohatý je holt relativní. Možná ti ve hře dál pomůže tolar. Svině, nám nemohu dát víc. Hele, ledový ostrov. Tak když se podíváme na ledový ostrov. Tak. No tu můžu vzít zpátky, tak si určitě vezmu. No, takže mince, počkej. Tak jsem mohl jít podívat se na ten záchod. No jasně. Teď tady máme toto. Aha. Použijeme to závaží. Jsem si mohl myslet, že to se zasune. Co to tady máme? No bude tady asi ten Balvin, ne? Nebo jak se jmenoval? No jasně. Tady použijem tu omítku. Co to tam bolí? Tak. Zkusíme to tady nějak postavit. Kam patří tohle? Sem? Jo. Co to tak? Sem. Šup. Sem. Ne, počkej, tady by mohlo jít tohle. Ale kam to tak? Jo, máme to. Jo, tady je. Tak co nám povíš? O, konečně jednou přívětivá tvář. Opouštějí mě síly. S každou slzou jsem slabší a Baltazarova žena bohatší. Já jsem tak smutný. Kdyby se alespoň moje slzy nepřeměňovaly na diamanty. Omámili mě étérem a pak odvlekli sem. Musíš vyplakané diamanty najít. Dones je společně se žhavým srdcem geografikovi. On už určitě bude vědět, jak se mi dá pomoci. Nějak se musíš k těm diamantům dostat. Dobře, už víme, co máme dělat. Hele, tady je ten éter. Takže co máme? Éter, jo, ten ledový ostrov, takže my budeme asi na ten ledový ostrov. To už nemáme asi co dělat. Jo, my musíme dát se nažrat. Naši hyperaktivní kytce.
Tím je teda ten ledový ostrov. Dáme na souřadnice. 28, 13, 45. 8, 13, 45. Ledový ostrov. Tak já to zkusím. Teď jsem tomu tak blízko. Ohnivec je ukryté někde v jeskyni. Když bude osvobozeno z ledového zajetí a posílí s ním na diamanty, posvítí s ním na diamanty může se obnovit draků, vrátit jejich, to se nedá přečíst, prostě, že mu to asi vrátí sílu, no. No to není moc dobře. Dobře. A já to nějaká loď. Co to já tady máme? Stativ. To je asi všechno. Co tohle? Takže tady tohle bude asi trochu těžší. Tak musíme těma kleštičkama asi něco udělat. Tak než bych se asi šel vidět sem. Takže si sopkami, jo. Neklidná země. Země a oblasti s velmi silnou sopečnou činností nalezneme také pod mořem u středooceánského hřbetu. Tam se rozestupují dvě desky. Magma zde může vystoupit. Počkat. Takže tady ještě jednou. Pokud si na mapě světa prohlédneme rozmístění zhruba 1400 aktivních sopek, všimneme si určitých zákonitostí. Zhruba 90% příčinou vulkanismu jsou i takzvané hot spots, horké body. Neleží na hranici. Havajské souostroví je řetězec ostrovů, který se táhne k ostrovům Midway a podmořskému císařství. Tady dole. No, nevím, jestli to takhle správně, ale... On je tady, přece. Jo, teď je tam správně. Zatím to jako nějak nevím. Máme to, jsme nevnitř. Tady nic, hele, jakáčka. I nějak si to se dává tomu drakovi. Vekohled, to je všechno, co je tady.
Tak, já si myslím, že mi to pro dnes už stačilo. Možná to byl kratší díl, ale zase u třetího dílu